Čo sa ti na takéto jednodňovke páčilo? Líbil se mi organizace celkově tohodle. Hlavně jsem vystoupila ze své komfortní zóny a doufám, že mě to dalo přínos to, že nebudu tak jakoby psychicky zdeptaná. Jo, že trošku se jakoby uvědomím si, co je v životě důležitého a nejenom abych pomáhala pořád všem druhým, ale abych taky si dokázala říct, když budu potřebovat pomoc. Super, presne dať seba na to prvé miesto. Gratulujem ti, že to je veľký krok. A prečo by si odpoučila takúto jednodňovku ostatným ľuďom, ako si napríklad ty? Hlavně, aby každý vyšel ze své komfortní zóny, aby si to vyzkoušel na vlastní kůži. Presne tak, lebo tam vtedy rastieme. Přesně tak. Preskakujeme svoje hranice, vnútorné, vonkajšie. A posledná otázka je, aká by bola správa, ktorú by si chcela povedať mne, osobne Jurajovi, ktorý teraz pred tebou sedí? Jsem velice ráda, že jsem tě poznala. Podobně. A všem bych tě doporučila příjemnej. Ďakujem, že si tu bola, si úžasná, presne taká, aká si. Ďakujem. Moc děkuji. Ďakujem. Díky. Super.